Objevili celé jezero. Po rovině z kopce, jo? Ale do kopce. Tam to je o nohách a o rukách. To pak není lyžama. Je ten článek mezi lyžama a rukama. Vůbec mě nedrží ten suchý zip, to je strašný. Doma to vyházím, ty poutka. Teď se objevíme na tom místě, jak jsme minule dojeli, ne, v té válnici. Kterým jsem byl.